Dobrý den, přátelé. Uběhlo 23 hodin a studio Kalich je zpět s pořadem, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Doba je těhotná událostmi a tak se nezdržujme a rychle se vehněme do mediálních vod. Dnes začneme portálem Global Research. Kalifornští demokraté mají legislativní kontrolu nad lékařskou praxí mimo dosah lékařů, Hypokratová přísaha je nyní v Kalifornii nezákonná. Pokud máte takovou smůlu, že žijete v Kalifornii, rychle pryč. Státní vláda je šílená. V skutku, dalo by se říci, kriminálně šílená. Kromě problémů s vodou, elektřinou, zemětřesením a lesními požáry, stát uzákonil úsudky lékařů o tom, jak nejlépe zacházet se svými pacienty a pracovní skupina guvernéra státu Vogue pro odškodnění Černochů chce okrást obyvatele Kalifornie o 2 biliony 225 miliard dolarů, aby dala dvěma milionům 225 tisícům Černochů, kteří bydlí v Kalifornii, každému 1 milion dolarů. Jakmile o tom Černoši uslyší, Prakticky celá černá populace USA se přestěhuje do Kalifornie. V roce 2020 byla americká černožská populace 41,1 milionu, což zvýšilo náklady kalifornských daňových poplatníků na 41 bilionů 100 miliard amerických dolarů, pokud se všichni černoši rozhodnou stát se milionáři přestěhováním do Kalifornie. Tato suma reparací 11,4 krát vyšší než HDP Kalifornie v roce 2022. Jen takový blázen, jako je kalifornský guvernér Gavin Newsom, mohl přijít s tak hloupou pracovní skupinou. Samozřejmě to byli ti pitomí voliči v Kalifornii, kteří ho zvolili a odmítli snahu ho odvolat. Dalo by se tedy snadno dojít k závěru, že si voliči zaslouží zaplatit reparace slouží jejich hlouposti. Kalifornský zákon o potrestání lékařů za nepravdivé v uvozovkách nepravdivé informace o COVID-19 vstupuje v platnost. Černoši tvoří 5,7% populace Kalifornie. Latinos tvoří největší procento populace z 39%, následuje 35% bělochů a 15% aziatů. Bude reparační účet uvalen proti latinoameričanům a Aziatům, nebo jen bílým? Podle Kamila Moore, která vede kalifornskou pracovní skupinu pro reparaci, je bezdomovectví černochů další zvěrstvo, kterého se Kalifornie na černoších dopustila. Ukazuje se, že 34 až 40 státních bezdomovců jsou černoši. Co odpovídá za bezdomovectví zbývajících 60 až 66 Pokud dojde ke zvěrstvu, je to proti všem rasám bezdomovců. Bezmyšlenkovitost kalifornské státní vlády otřásá myslí, ale je to horší. Pevního ledna vstoupil v platnost nový kalifornský zákon, který kriminalizuje Hippokratovu přísahu. Tento zákon, schválený kalifornskou demokratickou vládou vlastněnou společností Big Pharma, činí pro lékaře trestným činem, když se omezí nebo nesouhlasí s diktáty společnosti Big Pharma, vynucované lékařskými radami kontrolovanými společností Big Pharma. Diskuze a klinické důkazy jsou nyní nepřípustné. Lékaři, kteří se na základě důkazů domnívají, že injekce mRNA jsou nebezpečné, a lékaři, kteří léčí COVID známými léky, jako je Ivermectin a HSQ, jsou podle nového kalifornského zákona vyni ze spáchání trestného činu dezinformace a mohou mít svůj lékařský průkaz odvolán. Podle nového kalifornského zákona může přijatelnou lékařskou praxi určovat pouze společnost Big Pharma a její regulátoři, a zakoupené a zaplacené lékařské rady. V Kalifornii je nyní korporátní převzetí medicíny dokončeno. Nepočítá se nic jiného než zisky společnosti Big Pharma, o které se dělí s lékařskými radami. Jejich členové jsou najímáni jako konzultanti na úrovni platů, které přesahují to, co mohou vydělávat praktikováním medicíny. Po léta se lobbystům Big Pharma dařilo prosazovat zákony, které vytlačují lékaře ze soukromé praxe. Jedním z největších úspěchů Big Farmy byla Obama Car. Organizace zdravotní péče dostávají vyšší platby od Medicare a soukromého pojištění než lékaři v nezávislé praxi za stejné postupy. To donutilo mnoho lékařů v soukromé praxi prodat své praxe upřednostňovaným poskytovatelům zdravotní péče a stát se zaměstnanci, kteří musí dodržovat lékařské protokoly nařízené zhora nebo být propuštěni. Nedostatek nezávislosti je důvodem, proč lékaři a sestry museli bezmocně stát opodál, zatímco Big Pharma, Fauci, a FDA vraždili lidi smrtící injekcí, zatímco zadržovali léčby známými léky, jako je i vermektín. Peníze nad životem jsou americkým způsobem. Neexistuje žádná odpovědnost. V Kalifornii se od 1. ledna 2023 lékaři nemohou odvážit zmínit vzestup lékařské tyranie jako zbraně proti lidem. Ta pitomá, bezstarostná kalifornská populace se rozhodla pro tyrany. Očekávejte, že se v modrých státech rozšíří legislativa zakazující lékařům, vys například kalifornský zákon o potrestání lékařů za nepravdivé informace o COVID-19, které vstupuje v platnost. Další na řadě je Gatestone Institute. Ničí multikulturalismus identity západních národů. Země, která čelí demografické sebevraždě, za posledních deset let bylo v Itálii uzavřeno 1707 mateřských škol, si nemůže dovolit nechat se zahltit masovou imigrací, protože by ztratila svou národní identitu. Proto se nová italská vláda vrátila zpět k blokování lodí přivážejících do Itálie ilegální migranty. Před 20 lety vydala Organizace spojených národů dokument s názvem Náhrada migrací. Je to řešení úbytku a stárnutí populace. Nebyla to pravicová konspirační teorie, byl to propracovaný pracovní plán pro západní demokracie, které se potýkají se stárnutím populace. A dnes je to mainstreamová politika. Stačí si přečíst, co tento měsíc řekl nositel Nobelovy ceny za ekonomii Richard Thaler. Potřebujeme více imigrantů, abychom mohli platit důchody. Mentalitu těch, kteří vládnou Evropě, a to, jak připravují zánik evropské civilizace, vysvětluje také nedávný článek bývalé italské ministrině práce Elzy Fornerové. Toho, že by italská populace zmizela, se nemusíme obávat, protože se pravděpodobně najde někdo, kdo bude připravený nahradit. Stačí se podívat na druhou stranu Středozemního moře, kde jsou země s vysoce dynamickou populací a věkovou strukturou velmi odlišnou od té naší. S mnoha kojenci, dětmi a mladými lidmi a relativně málo starými lidmi. Tím, že přijímáme demografický pokles jako společenské paradigma a tím se naše společnost adaptuje na snižování počtu škol, neobydlené vesnice, opuštěné domy a menší mobilitu, i méně kin, divadel a turistických a sportovních zařízení, jim nepřímo říkáme, že naše země je již jejich. Západní elity otevřeně přistupují k imigraci jako k pouhému ekonomickému zdroji na podporu sociálních systémů, které by jinak zkrachovaly. Zakazují nám také jakoukoliv diskuzi o důsledcích tohoto přívalu imigrantů na kulturu, zvyky a identitu společnosti. Na takový pojem národní identita se pohlíží s podezřením a je označován jako rasistický výmysl. Kanada, která má 40 milionů obyvatel, si v oblasti imigrace nyní klade rekordní cíle a plánuje do roku 2025 přijmout dalších 1,45 milionů legálních přistěhovalců. Deník New York Times napsal, že ve dvou největších kanadských městech, Torontu a Vancouveru, by již za 10 let mohly tvořit etnické menšiny 60 obyvatelstva. Pro rozklad národních identit je klíčový multikulturalismus. Nálepka populismu pak slouží k vymítání racionální reakce na velké obavy, které již několik desetiletí služují západní společnosti. Strach lidí čelících masivní neregulované imigraci, obavy z toho, že se západní kultura rozplyzne do relativismu a paralelních společností, odsoudil to dokonce i britský týdeník The Economist strach z toho, že země nebude mít vůbec žádné vnější hranice a vnitřní morální legitimitu. Je to strach z kulturního rozpadu, který plíživě potvrzuje pravděpodobnost zániku sociologické většiny a nakonec i společnosti samotné. Nové oficiální britské údaje ukazují, že z lidí žijících v Anglii a Walesu se narodilo v zahraničí 10 milionů lidí, tedy každý šestý. Od roku 2011 jejich počet vzrostl o 2,5 milionu, a to navzdory vládním slibům, že se pokusí imigraci omezit. V současné době je 90 demografického růstu Velké Británie generováno imigrací. Ke stejnému posunu dochází i ve Švédsku. Jen v roce 2015 přijalo Švédsko 163 000 imigrantů. Což odpovídá 1,65 jeho celkové populace. V kombinaci s dalšími roky se jedná o demografickou revoluci. V roce 2015 se přibližně 17 švédského obyvatelstva narodilo v zahraničí. Švédský parlament v roce 1975 jednomyslně rozhodl, že Švédsko je multikulturní zemí, napsal Kjosti Tarvajnen, profesor Helsinské Altovy univerzity. V té době tvořili více než 40 imigrantů moji krajané finové. Situace se však změnila. V roce 2019 se podíl nezápadních imigrantů zvýšil na 88 a polovinu, 52 všech imigrantů, tvořili muslimové. V populaci imigrantů tedy došlo k obrovské kulturní změně, neboť místo Finů se největší skupinou staly muslimové. Při současné úrovni imigrace se etničtí švédové stanou v roce 2065 menšinou. Demografické změny v evropské zemi, která se nechala pohltit neevropskými imigranty, jsou rychlé, často extrémně rychlé. Francouzská demografka Michelle Tribalo napsala. Malmé mělo k 31. prosinci 2016 328 000 obyvatel. Lesobo mělo ke stejnému datu téměř 8800 obyvatel. Lesobo je město vzdálené 230 km severovýchodně od Malmé. V roce 2002 měli děti narozené manželským párům, z nich se alespoň jeden z partnerů narodil v zahraničí, v Malmé 48%, podíl tedy, zatímco v Lesobo měli podíl jen 12%. O 14 let později, v roce 2016, se situace vyrovnala. V Malmé byl jejich podíl 58% a v Lesobo 57%. Staré Lesobo již neexistuje. Tino najdí švédský ekonom kurdsko iránského původu, který napsal bestseller Masová výzva nebo Masový problém o tom, jak se Švédsko v průběhu multikulturalismu hroutí poznamenal, že přestože by nám to někteří ideologicky zaslepení historici chtěli namluvit, tak Švédsko nikdy nebylo zemí imigrace. Švédsko bylo dlouho homogenní zemí a teprve v posledních desetiletích začalo přijímat velké množství neevropských uprchlíků. Do roku 1985 mělo Švédsko velmi málo nezápadních migrantů, pouze 2%. Protože sociální demokraté, kteří byli u moci před rokem 1968, byli v těchto otázkách poměrně konzervativní stranou. Švédští politici se však zradikalizovali a v druhé polovině 80. let 20. století začala vláda přijímat velké množství migrantů, v letech 1985 až 2015 byla imigrace azylantů ve Švédsku v přepočtu na obyvatele asi čtyřikrát vyšší než v jiných západoevropských zemích. Takže podíl obyvatelstva nezápadního původu za toto období vzrostl z 2% na 20% celkové populace. Tehdejší vlády věřili, že se švédský systém sociálního zabezpečení vyhne problémům, které byly již tehdy pozorovány ve Francii i dalších evropských zemích. Fakta ukázala, že se mýlili, ale trvalo to dlouho, než si to přiznali. Proto si švédové nedávno zvolili konzervativní vládu. Je to jejich poslední šance zastavit tuto bezprecedentní národní sebedestrukci. Ve Francii mají nyní obyvatelé neevropského původu ve věkové kategorii 0 až 4 roky téměř třetinový podíl 29,6 Ve věkové kategorii 18 až 24 let je jejich podíl 17,1 a ve věku 40 až 44 let 18,8 ve věku 60 až 64 let 7,6% a ve věku nad 80 let 3,1%. Tato čísla nedávno publikoval francouzský Národní ústav pro statistiku a ekonomická studia INSEE, který zkoumal poslední tři generace 16,2% všech dětí ve Francii ve věku od 0 do 4 let jsou děti nebo vnoučata imigrantů z Magrebu. 7,3% jsou děti a vnoučata imigrantů pocházející ze zbytku Afriky a 4% jsou potomci imigrantů z Asie. Francouzský prezident Emmanuel Macron to právě nazval demografickým přechodem, což je eufemismus pro kulturní výměnu. V Kálaku, malém klidném městečku s 2200 obyvateli ve střední Britany chtějí úřady usídlit imigranty, aby bojovali proti vylidňování, všiml si deník Le Figaro. Cílem obce a dobročinné nadace v Kalaku je znovu zalidnit malé stárnoucí město imigranty, oživit centrum města a jeho ekonomiku. Tento model údajně inspiroval návrh zákona o azylu, který Macron ohlásil na rok 2023 a jehož cílem bude distribuce cizinců do venkovských oblastí. Bývalý belgický senátor Alain Destrex ve své knize Imigrace a integrace, než bude příliš pozdě, uvedl, že Belgie v letech 2000 až 2010 přijala více než 1 milion imigrantů, přičemž počet obyvatel Belgie činil 11 milionů. Belgický akademik a ekonom Filip Van Parý v rozhovoru publikovaném 5. září 2022 v deníku Standard poznamenal: "Brusel už není Belgie". Van Parry provedl demografickou studii a jeho zjištění překvapí jen ty, kteří chtějí zůstat slepí. Během deseti let se podíl obyvatel Bruselu, jejichž oba rodiče mají belgické občanství, snížil z 630 na pouhých 620 Minimálně tři čtvrtiny obyvatel Bruselu mají imigrační původ. V Bruselu žije více obyvatel marockého původu než vlámů a valonů. Tuto historickou proměnu předvídal již bývalý generální tajemník OSN Butrus Butrus Gálí, který v roce 2007 nastínil tuto vizi budoucnosti Evropy. Bezprecedentní úbytek evropské populace a její zrychlené stárnutí kontrastují se stále velmi rychlým nárůstem populace v jižním a východním středomoří. To bude mít za následek velmi akutní nerovnováhu. Z čistě kvantitativního hlediska by řešením byla imigrace. Nemůžeme však tuto situaci chápat jako problém spojených nádob. Nezvládnutá imigrace totiž hrozí implozí západních společností kvůli velmi vážným problémům – kulturní šok, neokoloniální struktury, nezaměstnanost a tak dále. Proto se nová italská vláda vrátila zpět k blokování lodí přivážejících do Itálie ilegální migranty – Země, která čelí demografické sebevraždě, za posledních deset let bylo v Itálii uzavřeno 1707 mateřských škol, si nemůže dovolit nechat se zahltit masovou imigrací, protože by ztratila svou národní identitu. V sásce osud celého západu. Evropané se musí neléhavě rozhodnout, zda chtějí své země transformovat na jinou kulturu. V minulosti se to stalo například v Turecku poté. Co tuto oblast dobila Osmanská říše a v Egyptě, který se ze země křesťanských koptů stal státem, kde koptové nyní čelí nepřetržitému pronásledování. Evropa však už bohužel nemá moc času na to, aby se rozhodla, zda chce i nadále akceptovat otevřené hranice, multikulturalismus a globalismus. A ať se jí to líbí nebo ne, Evropa postupně zjišťuje, že v důsledku své pasivity ztratí své těžce vydobité židovsko-křesťanské hodnoty, svobodu a identitu. Tento článek napsal italský novinář a spisovatel, kulturní redaktor deníku Il Foglio, Giulio Meotti. Dále budeme pokračovat ze slovenského portálu Badatel.net. Německá vláda tvrdí, že vyšetřování covidových vakcín by bylo nebezpečné pro demokracii. Vyšetřování vládní reakce na pandemii covidů by bylo nebezpečné pro demokracii, tvrdí německá vládní poradkyně pro etiku Alena Bujksová, která během pandemie podporovala uzavírky, povinné zahalování a očkování. Mnozí si všimli, že nejvýmluvnější státní úředníci odpovědní za brutální omezení pandemie najednou nechtějí o událostech posledních let mluvit a přejí si, aby rostoucí skandál zmizel. Liberální spravodajská média dokonce volají po pandemické amnestii, která by vlády, farmaceutické společnosti, tedy výrobce vakcín, a mainstreamová média sprostila jakýchkoliv právních důsledků jejich jednání. Obrovských rozměrů dosáhly nejen ekonomické škody a škody na duševním zdraví, ale také ztráty na životech v důsledku jejich jednání, zejména v souvislosti s vakcínami. Po zahájení plošného očkování prudce zrostla nadměrná úmrtnost. Není proto divu, že ti, kdo jsou zodpovědní za prosazování a zavádění katastrofálních pandemických opatření, se nyní chovají jako opilí řidiči, kteří se druhý den probudili a uvědomili si, že se stalo něco strašného. Doufají, že si toho nikdo nevšimne a nebude je volat k odpovědnosti. Zpráva z webu No Take Zone uvádí, Příkladem je Alena Bojksová, předsedkyně Německé etické rady, která poskytovala potřebné morální krytí vždy, když německá vláda proti vůli mnoha lidí zavedla tvrdé uzavírky a experimentální očkování. Bojksová byla otevřeným propagátorem masového očkování a restriktivních opatření. Vyšetřování je prý nebezpečné pro demokracii, státní úředníci se k smrti bojí odpovědnosti. V rozhovoru pro německý liberální denník Die Zeit Bujksová uvedla, potřeba vyšetřování je pochopitelná, ale je neuvěřitelně toxická. Má hluboký vliv na polarizaci společnosti a to je pro demokracii nebezpečné. Nyní, když statistiky odhalují největší lékařský debakl nebo podvod všech dob, se prominenti jako Bujksová zjevně bojí vyšetřování a žádného procesu. Podle Bujksové je každý, kdo volá po zásadním přehodnocení a revizi pandemických opatření, nepřítelem demokracie. Tedy každý, kdo požaduje osobní a případně i trestně právní důsledky, komentuje německý portál plaitititikr.de. To je úroveň etiky, kterou dnes vidíme v Německu. A nejen tam, ale prakticky v každé západní zemi, která zavedla drakonická opatření vůči svým obyvatelům během pandemie. Vzpomeňte si, jak bývalá komunistická Německá demokratická republika alias Východní Německo tvrdila totéž o své falešné demokracii a o jakékoliv politické opozici. Reakce lidí na postoj německé vlády pod článkem na newspatch.com se k výše uvedené zprávě vyjádřilo několik čtenářů. Jim Kemp řekl, vlády a právní systémy neudělají nic proto, aby masové vrahy postavili před soud. K tomu bude zapotřebí revoluce. Jiný čtenář mu odpověděl, každý systém je skorumpovaný, musíme ho spálit do základů a začít znovu. Další čtenář na to reagoval takto – Naši vojáci a policisté si všímají, že jejich kolegy zabíjí syndrom náhlého úmrtí. Je pravda, že IQ obou těchto skupin se v průběhu desetiletí zhoršilo, ale nejsou úplně hloupé. Přesto. Ti, kteří mají ještě dostatek rozumu, mohou být těmi, kdo hodí botu do stroje. Naši policisté a vojáci míří zbraněmi na nesprávné lidi. Neměli by být jejich prioritou masový verzi? A další komentátor dodal: Nebezpečné, výjde najevo pravda o tom, jak se oni a další psychopati podílejí na zavádění těchto smrtících vakcín na lidi. Nakonec vše vyřešil komentátor, který napsal: Svobodní lidé, odpustíte jim, že vás a celou vaši rodinu vyvraždili ve jménu podvodné vědy. Nebo se budete chtít pomstít? Pokud se chcete pomstít, pak nečekejte. Že se vláda bude poctivě vyšetřovat. Místo toho je naočkujte povinnou vakcínou obsahující olovo. A jdeme dál. CZ24 News uveřejnil překlad článku Johna Welše: První útok Spojených států na oslabení Ruska po skončení studené války. Pevný útok Západu na Rusko po skončení studené války začal na počátku 90. let, tedy dlouho před rozšířením NATO. Měl podobu USA vyvolané hospodářské krize v Rusku, která byla hlubší a katastrofálnější než Velká hospodářská krize, jejž zničila USA ve 30. letech 20. století. A přišla v době, kdy Rusové naivně hovořili o společném evropském domově a společné evropské bezpečnostní struktuře, která by zahrnovala i Rusko. Katastrofální ruská deprese v důsledku šokové terapie pod dohledem západu. Rozsah této ekonomické katastrofy vylíčil ve své nedávné eseji Paul Krugman, který se pozastavil nad tím, zda si mnozí američané uvědomují, jak obrovskou katastrofou pro Rusko tato krize byla. Krogmen ji popsal zcela přesně, nikoli však v identifikaci její příčiny. Níže uvedený graf ukazuje, co se stalo s Ruskem počínaje počátkem 90. let v důsledku hospodářské politiky, která byla zavedena pod vedením amerických poradců, mezi nimiž byl asi nejvýznamnější ekonom Jeffrey Sachs. Sachs ve videu popisuje svůj přínos. Tyto politiky vedou ekonomiku náhle od centrálně plánované ekonomiky s kontrolou cen k ekonomice, kde jsou ceny určovány trhem. Tento proces se často označuje jako šoková terapie. Z přiloženého grafu vyplývá, že po nástupu šokové terapie v roce 1991, se ruská ekonomika zhroutila na 57% své úrovně z roku 1989, což představuje pokles o 43%. Pro srovnání ekonomika USA se během velké hospodářské krize ve 30. letech 20. století propadla na 70% své úrovně před krizí, což představovalo pokles o 30%. Průměrná délka života se v Rusku v tomto období snížila zhruba o čtyři roky. Chudoba a beznaděj se staly normou. Podle mých zkušeností o tom ví jen málo Američanů a ještě méně chápe její rozsah. Šoková terapie aplikovaná v Polsku neměla za následek prodloužení deprese. Proč? Pro srovnání jsou ve výše uvedeném grafu uvedeny také údaje za Polsko. A proč? protože šoková terapie byla v Polsku prováděna také od roku 1989, tedy o dva roky dříve než v Rusku. Pohled na výše uvedený graf ukazuje nápadný rozdíl mezi oběma zeměmi a následující graf tento názor ještě posiluje. Níže jsou uvedeny hodnoty reálného HDP pro Rusko i Polsko normalizované na hodnotu 100 v prvním roce jejich přechodu na tržní ekonomiku, které jsou uvedeny v dokumentu ve zprávě pracovníků Mezinárodního měnového fondu z roku 2001 od Gerarda Rolanda, deset let po. Roland uvádí také Čínu. Jedním z poučení je, že Čína přešla na tržní ekonomiku bez šokové terapie. Učinila tak s překvapivým úspěchem a aniž by se vydala na milost a nemilost Spojených států. Hned je zřejmé, že Polsko prošlo krátkým procesem trvajícím dva roky, ale rychle se zotavilo, na rozdíl od Ruska, které pokračovalo v propadu 16 let. Proč je mezi nimi takový rozdíl? Velkou část odpovědi poskytuje ekonom Jeffrey Sachs, který stál v čele poradců pro transformaci v obou zemích a je tedy mužem, který ví, o čem mluví. Jak Sachs uvedl v rozhovoru pro Demokrasinou, byl přítomen kontrolovanému experimentu, při němž mohl pozorovat, co vedlo k tak rozdílným výsledkům. Měl jsem řízený experiment, protože jsem byl ekonomickým poradcem Polska i Sovětského svazu v posledním roce vlády prezidenta Gorbačova a prezidenta Jelcina v prvních dvou letech nezávislosti Ruska. V letech 1992 a 1993. Mým úkolem byly finance. Abych vlastně pomohl Rusku najít způsob, jak řešit, jak jste to vy, tazatel byl Juan González, popsal, obrovskou finanční krizi. A mé základní doporučení v Polsku a poté v Sovětském svazu a v Rusku bylo, aby se předešlo společenské a geopolitické krizi, měl by bohatý západní svět pomoci skrtit tuto mimořádnou finanční krizi, která nastala s rozpadem bývalého Sovětského svazu. Zajímavé je, že v případě Polska jsem předložil řadu velmi konkrétních doporučení a všechna byla americkou vládou přijata. Vytvoření stabilizačního fondu, zrušení části polských dluhů, umožnění mnoha finančních manévrů, které měly Polsko dostat z potíží. A víte, poplácal jsem se po zádech. Podívejte se na to. Dávám doporučení a jedno z nich na miliardu dolarů stabilizační fond bylo během osmi hodin Bílým domem přijato. Tak jsem si řekl docela dobré. Pak přišla analogická výzva jménem nejprve Gorbačova v posledních dnech a pak prezidenta Jelcina. Všechno, co jsem doporučoval a co vycházel ze stejné ekonomické dynamiky, Bílý dům rázně odmítl. Musím vám říci, že jsem to tehdy nechápal. Říkal jsem, ale v Polsku to fungovalo. A oni na mě nechápavě zírali. Ve skutečnosti mi jeden úřadující minister zahraničí v roce 1992 řekl Profesore Sachsi, nezáleží ani na tom, jestli s vámi souhlasím nebo ne. To se nestane. A vlastně mi trvalo docela dlouho, než jsem pochopil základní geopolitiku. Byly to přesně ty časy Čejnýho, Wolfovice a Ramsfelda a toho, co se stalo projektem pro nové americké století, tedy pro pokračování americké hegemonie. Tehdy jsem to neviděl, protože jsem jako ekonom přemýšlel, jak pomoci překonat finanční krizi, ale unipolární politika se formovala a byla zničující. Samozřejmě, že to způsobilo, že se Rusko ocitlo v obrovské finanční krizi, která vedla k velké nestabilitě, jež měla své důsledky pro další roky. Ale ještě více než to, co tito lidé plánovali na počátku navzdory výslovným slibům Gorbačovovi a Jelcinovi, bylo rozšíření NATO. A Clinton začal rozšiřování NATO třemi zeměmi střední Evropy – Polskem, Maďarskem a Českou republikou – a pak George Walker Bush mladší přidal sedm zemí. Bulharsko, Rumunsko, Slovensko, Slovinsko a tři pobaltské státy, ale přímo proti Rusku. Neokoni v akci uskutečňující Wolfovicovu doktrínu nejnovější prv poválečné snahy USA o totální globální nadvládu. Je zcela zřejmé, že cílem Spojených států nebylo pomoci Rusku, ale svrhnout ho a Sachs to správně spojuje s americkou snahou o globální hegemonii, která byla poprvé nastolena v měsících před Pearl Harborem a opakována neokony, kteří jsou nyní jejími zastánci. Sachs mezi nimi zmiňuje Paula Wolfovice, jehož doktrína shrnuje cíle postsovětské éry slovy. Naším prvním cílem je zabránit opětovnému vzniku nového soupeře, ať už na území bývalého Sovětského svazu nebo jinde, který by představoval hrozbu, jakou dříve představoval Sovětský svaz. To je dominantní úvaha, která je základem nové regionální obrané strategie a vyžaduje, abychom se snažili zabránit jakékoliv nepřátelské mocnosti v ovládnutí regionu. Jehož zdroje by pod konzolidovanou kontrolou stačily k vytvoření globální moci. Musíme si zachovat mechanismus, který potenciální konkurenty odradí od toho, aby vůbec usilovali o větší regionální nebo globální roli. Jak lépe dosáhnout tohoto cíle, než zredukovat ruskou ekonomiku do podoby koše? Od Velké ruské krize v 90. letech a na počátku roku 2000 vede přímá linie k rozšiřování NATO, Spojenými státy podporovanému převratu řádně zvoleného prezidenta na Ukrajině v roce 2014 a dále k zástupné válce USA na Ukrajině, jejímž cílem je rovněž oslabit Rusko. Ruka USA byla na každém kroku. Krugman v New York Times opomíjí diskuzi o ruce USA ve velké ruské krizi, není součástí narrativu, který se hodí k tisku. Krugman ve svém článku popisuje rozdíl ve výsledcích Polska a Ruska, ale nepopisuje různé faktory, které tyto dvě země odlišují a které by mohly být příčinou rozdílných výsledků. Sachs poukazuje na jednu takovou příčinu, které byl přímým svědkem. Krugman se nezmiňuje o Sachsově zkušenosti, o níž sám Sachs opakovaně hovořil v rozhovorech a v různých písemných svědectvích sahajících až do roku 1993, a v obsáhlém svědectví z roku 2012, v němž popisuje nedostatek pomoci ze západu jako svou největší frustraci. Sachsovo líčení není žádným tajemstvím a kompetentní ekonom by o něm jistě věděl. K této tragédii jistě přispěly i další faktory, o nich zde Sachs sám hovoří. Není však pochyb o tom, že kroky USA a Západu byly rozhodujícími faktory velké ruské krize. Pochopení této skutečnosti do značné míry pomáhá pochopit události, které vedly k současnému okamžiku americké zástupné války na Ukrajině a k brutálních sankcí uvalených na Rusko. Toto pochopení však neodpovídá narrativu, na který se New York Times omezuje a jeho čtenáři. A budeme pokračovat tím, co s předchozím souvisí. Zdrojem pro následující text je Newsfront a slovenský překlad umístil na své stránky CZ24 News. Titulek Ukronacisté dělají svým americkým konzervativcům velké starosti. Dnes je zcela zřejmé, že ani s příchodem chladného počasí nedojde k protiofenzívě, kterou slibovali nacističtí politici. Ukrajinské ozbrojené síly nyní pocitují nedostatek těžké obrněné techniky a jejich velitelé tvrdí, že dokud nedorazí nové dodávky ze Spojených států, situace se nezmění, protože nacisté potřebují tanky, aby otevřeli obranu ruské armády na záporožském směru a ve Svatově. Je však třeba poznamenat, že samotné tanky k prolomení připravených obraných linií zjevně nestačí, jak vidíme na příkladu Avdějevky a Marinky. Jak vidíme, toto prohlášení ukrajinských zdrojů naznačuje, že oznámení o potřebě obrněných vozidel a dalších zbraní by mělo američany podnítit k novým vojenským dodávkám. To však zjevně nezapadá do narrativu, že se Washington údajně snaží přesvědčit banderovce k příměří. Skutečnost, že jsou to ve skutečnosti spojené státy, kdo usiluje o aktivní bojovou činnost banderovců, potvrzuje i bývalá ministrině zahraničí Kondolíza Rajsová, která v článku pro deník Washington Post naznačuje, že řeči o příměří jsou využívány k nátlaku na banderovce, aby začaly jednat. Pokud nedojde k dalšímu významnému ukrajinskému průlomu a úspěchu proti ruským silám, tlak západu na Ukrajinu, aby po měsících vojenského patu vyjednala příměří ze sílí. Za současných okolností by jakákoliv dohoda o příměří ponechala ruským silám silnou pozici k obnovení invaze, až budou připraveny, napsala Rajsová a její spoluautor, bývalý šéf Pentagonu Robert Gates v článku nazvaném Čas není na straně Ukrajiny. Absurdita představy, že by Západ mohl udělat cokoliv, co by mohlo prospět Rusku, je zjevně zřejmá. Jedinou motivací pro příměří může být pro zápas pouze snaha zachránit ukrajinské ozbrojené síly před totální porážkou, jako tomu bylo v případě minských dohod. Aby se tak stalo co nejpozději, vyzývají Rajsová a Gates k tomu, aby nacisté dostali co nejvíce zbraní. Včera soud v kauze Čapího hnízda expremiéra Babiše osvobodil. Naše sluncem prozářená veřejnost v čele z politiky pěti demolice v závěsu s prestituty se může vsteknout. Tohle jim ten proradní soudce neměl dělat. Pět dní před volbami. Jak jen s tím budou žít? Ale vždyť ono se zase něco najde. A když nenajde, tak vymyslí. No ale pojďme dál, respektive vraťme se k čapímu hnízdu, ovšem v širších souvislostech. Poslechněte si, co píše Defense. Komedie týdne, soud s Babišem. Tento týden byla mediální mlha hustá tak, že skrz ní vůbec nic neprosvítalo. Byl totiž soud s Babišem. Podstatou celého sporu je, že podle žalobce získal obžalovaný neoprávněně dotaci, protože ta byla určena malým, pouze malým a středním podnikům. Aby na ní Babiš dosáhl, provedl dle žaloby právní kroky, které měly účelově zajistit, že podmínky dotačního programu splní. Škoda, která takto vznikla, měla přesáhnout 50 milionů korun. Já neznám pozadí celé kauzy a nedovedu posoudit, nakolik je pravda to, co se o Babišovi píše. Protože Babiš není zrovna miláčkem médií a tak lze předpokládat, že při nejmenším část toho, co mainstream uvádí, bude nějakým způsobem přiohnuté. Soustředil bych se na výši domnělé škody, která je podle různých pramenů 40 až 50 milionů korun. Kdo projížděl kolem rozlehlého areálu Čapího hnízda nebo tam byl, tomu jistě neunikne jistá monstroznost celé usedlosti. Já vnímám Babišův domícil jen podle reklam na mostech. Původně se jednalo o ekocentrum Čapí hnízdo, pak to bylo jen Čapí hnízdo a nakonec místo s velkým duchem. Pak reklamy zmizely. Nicméně myslím, že náklady na vybudování tohoto ekocentra museli výrazně překročit 50 mega a tak si kladu otázku, proč to vlastně tomu Babišovi jeho šímění se odhaduje na 90 miliard vůbec stálo za to. Soustřeďme se na tu částku. 50 milionů je pro většinu občanů částka, kterou nikdy pohromadě neviděli, a nevidělají za celý život. Pokud od toho odhlédneme, nejsou to zas tak velké peníze. Dá se říci, že pokud je pravda to, co žalobce v dojemné schodě s médií tvrdí, Pan kandidát na prezidenta sebral každému občanu České republiky, včetně starců a kojenců z kapsy zhruba pěti korun. Na konci srpna 2022 oznámilo ministerstvo zdravotnictví, že stát zlikvidoval vakcíny proti covidu za 7 miliard, protože jim skončila doba použitelnosti. Celkem stát nakoupil vakcíny za 21 miliard, ale podle slov ministra válka zvládl vyočkovat vakcíny pouze za 7 miliard. A protože zájem o vakcíny spadl v podstatě na nulu, za pomoci prosté matematiky se dopočítáme k tomu, že vakcíny za dalších 7 miliard bude rovněž nutné zlikvidovat. v úřad tak bude likvidovat, nebo jich zlikvidoval vakcíny za celkem 14 miliard. To máme 1400 korun per capita. 14 miliard je obrovská částka, za kterou by se mohlo například v rámci rezortu zdravotnictví zafinancovat mnoho užitečných věcí. Nehodlám nijak relativizovat ani bagatelizovat zlodějinu prezidentského kandidáta pana Babiše, jen se snažím vypodobnit reálný rozměr celé věci. Podle mého názoru na Babišovu kauzu dokonale platí, že kdyby nebylo zvrhlé a neefektivní politiky dotací a fenoménu rozdělování evropských peněz, v uvozovkách evropských peněz, celý problém by vůbec nevznikl a pan Babiš by si své venkovské sídlo musel postavit za své. A morálnost celé věci nevnímám na úrovni domněle nezákonného jednání inženýra Babiše, ale v tom, že bylo nutné okrást nějakého italského farmáře nebo francouzského pekaře, aby si nějaký miliardář v Čechách postavil farmu. A za tenhle proces inženýr Babiš tak docela nemůže. Ještě ciničněji za to, Babiš za ty peníze postavil něco, co se dá použít. Sice to použije hlavně on a paní Monika, ale není to k ničemu. A pokud to bude generovat vedle užitku, nějaké náklady ponese je příjemce sám, aniž by jimi zatěžoval veřejné rozpočty. Jiné výdobytky postavené za v uvozovkách evropské peníze tyto charakteristiky nemají. Rozhledny v údolí bude muset někdo udržovat, opravovat a nakonec sbourat, stejně tak cyklostezky pro dementy na spandexech když ponecháme stranou mokré sny pana cyklokoordinátora o tom, že cyklostezka je schopna zaplnit cukrárnu. Vraťme se však k problematice vakcín za 14 miliard. Ty nejen, že nepřinesou žádný užitek, ale jejich likvidace bude ještě něco stát. Není je možné jen tak vylejit, to si krysy v kanálech nezaslouží. Vládou objednané a odebrané množství vakcín v podstatě odpovídá stavu, že by každého občana napíchali tím bordelem pětkrát. Jelikož ale výrobce genové vakcíny Pfizer nic takového nedoporučuje a všechno od dvou dávek dál je v podstatě politické rozhodnutí založené na domněnkách tzv. vědců, neexistoval pro objednání vakcín v tomto počtu žádný racionální důvod. Minister Válek ani nikdo jiný z ministerstva zdravotnictví však před soudem nestojí a pravděpodobně ani nikdy stát nebude. Nakonec se ukáže, že za uvedenou situaci není nikdo zodpovědný, protože smlouvy připravila Evropská komise, protože se ministři často střídali a neměli ten tížený klid na práci, protože tohle, protože tamto a protože všechno. Všichni asi nějak cítíme, že si hospodaření státu představujeme jinak, a také asi cítíme, že zatím vším musel být nějaký motivační program od Big Pharma, ale to se nejspíš nikdy nedozvíme. Tolik tedy k soudu desetiletí. Škoda, že buštožrouti nejsou ochotní přemýšlet o reálném rozměru věci, museli by tuhle soudní kašparádu i hned odmítnout jako zcela bezvýznamnou a podružnou. Předposlední příspěvek je z I nadhled live. Také přemýšlíte, kam to dojde? Úvodní obrázek už jste možná na sociálních sítích zahlédli. Jde o další těžko spochybnitelný důkaz toho, jak média stále více manipulují smyslí občanů. Tady přidám malou poznámku. Článek uvozuje snímek obrazovky s titulkem Symbolické – Evropané, včetně Čechů, jsou původem vlastně Ukrajinci. Odhalili analýzy kostí. Konec poznámky. Všeobecně se zapomíná, že díky internetu a různým archívům lze zpětně dohledat mnohé. Například i to, co říkal o našem přístupu k diktatuře Bruselu současný premiér Fiala v letech 2012 až 14 a čím se po 180 stupňové otočce prezentuje nyní je naprosto evidentní, s jakou velkou bezcharakterností novinářů i politiků se setkáváme. Ani jedni z nich se neštítí překopávat dějiny. Dokonce už se objevily veřejně názory, že sovětský svaz vedl dobyvačnou druhou světovou válku. Nelze se poté divit, že je současnou politickou elitou nepřímo oslavován válečný zločinec Bandera. Mladý kolář nechal na Praze šest strhnout sochu maršála Koněva a Fiala odesílá miliardy korun pomoci v uvozovkách pomoci nacistickým oddílům defraudanta Zelenského. V České republice plné ukrajinských bojeschopných mužů už zazněly hlasy hovořící o blízké mobilizaci Čechů, což hraničí s přímým vstupem do války, která rozhodně není naše. Zcela se také přehlíží chování samozvaného světového četníka a zločince Spojených států. Kolikrát už došlo k ozbrojenému napadení samostatných států, jejich splundrování, vykradení zlatých zásob a uměleckých předmětů, rozvrácení místních politických poměrů a následnému odchodu ze zbídačených a do té doby kvetoucích ekonomik. Ostatně krádeže syrské ropy američany pokračují i dnes. Zdá se tedy, že v minulosti se mohlo stát cokoliv, rozhodující však je, kdo to vysvětluje. Mezitím u nás probíhá několik důležitých událostí. Vraždění drůbeže v příhraničí za zjevného nezájmu sousedního Německa, které se na našich chovech podílí dodávkami krmiva, se jeví stále podezřelejším. Přestože je likvidovaný chov na Tachovsku jedním z nejbezpečnějších a kovanky žijí v přísné izolaci, byl zde veterináři údajně identifikován vir ptačí chřipky. Hodně to připomíná nedávnou pandemii, kdy nikým viděný vir způsobil mnoha miliardové ztráty na straně jedné a stejně velké zisky na straně druhé. Český potravinářský tech přišel během týdne o 600 tisíc vajec, chov se bude obnovovat dva roky a mezi tím bude muset někdo zalátat tuto díru na trhu. Překvapilo by vás, kdyby to byla vajíčka z německé farmy, nacházející se pár kilometrů za hranicemi, ve které ptačí chřipku nikdo ani nehledá? Berte to jako jistou nadsázku velmi blízkou možné pravdě. A vraždění české drůbeže pokračuje. Přidejme snížení stavu skotu a prasat za posledních cirka 20 let o 80%, tím pádem nedostatek jak cenově přijatelného masa, tak i mléčných produktů. A nevynechejme ani snižování osevu ploch potravinářskými plodinami. Zdá se, že jsme postupně připravováni na hladomor nebo úplnou závislost na importovaných potravinách. O tom, jakou kvalitu k nám Západ posílá, by byla škoda hovořit. Hladinou veřejného mínění hýbají blížící se prezidentské volby. Je zcela nepochopitelné, kde se vzala nerudová. Je tu přeci plno jiných a daleko větších osobností. Tato rychlokvaška má však natolik velkou podporu médií, že z ní udělala favoritku. Je s podivem, kolik lidí si o ní nic nezjistilo a je ochotno jí dát svůj hlas, což platí především o těch nevyprofilovaných. Bylo by smutné, kdyby u budoucnosti země rozhodli líní a pohodlní. Přitom má nerudavá másla na hlavě skutečně dost. To Petr Pavel je na kandidaturu připravován už dlouho a systematicky. Jeho hříchy byly a jsou zlehčovány, média ho podporují a společně s Nerudovou tvoří silný prounijní tandem podporovaný pěti koalicí. Babiš zatím vyčkává, řeší dokonale vládou načasovaný soudní spor. Pravděpodobně se dozvíme rozsudek v nejbližších hodinách, nicméně náš typ je, že v zápětí přijde pozdrav z hradu v podobě omilostnění. Bude-li Babiš zvolen prezidentem, přijde čas jeho pomsty. Nakolik by byla účinná a agresivní, to nelze posoudit, zákulisní politiky jsou vždy trochu jiné, než nám je ukazováno. Zajímavý je posun Bašty v popularitě. Média vycítila možnost rozbít šance Babiše právě svou pomocí kandidátovi SPD. Podíváme-li se na to z morálního hlediska, je bašta momentálně i přes množství hříchů z minula jediným volitelným oponentem Nerudové a Pavla. Babiš je spíše zlo a jedinou jeho výhodou je právě x let trvající řevnivost s představiteli pěti koaličních stran. Jinak je sám o sobě také nevolitelným absolventem Aspen Institutu s mnoha záseky ve svém životopisu. A pokud někdo z vás zná Babiše blíže, případně i jen z doslechu, asi by se zdráhal mu dát hlas. Jenže jsou tu ta odnikud vynořivší se eurohujerka Nerudová a američany vyškolený generál Pavel. Jejich stín je natolik strašidelný, že i část rozložené alternativy bude hlasovat pro donedávna nenáviděného Babiše. A to je tu ještě blížící se jmenování předsedy ústavního soudu kterého by si chtěla pěti koalice po euroobčanovi Rycheckém dosadit. Jak tedy můžeme vnímat, stále více nabíráme rychlost při cestě z kopce, na jejímž konci bude degradace České republiky na německou kolonii. Jedinou radostí posledních dní jsou rozpory v ČT mezi elitními tvářemi Volnerem, Friedrichovou a dalšími z jejich redakcí. To je snad jediné, které v současnosti potěšilo. Vše ostatní je prostě šílené. A i ti největší skeptici se možná mílí, kam až to může zajít. Přitom jsme na začátku. Chystají na nás razantní zvýšení daní, cen pohoných hmot, potravin a dalších produktů. Přesto bude překvapením, když zmanipulovaná část českých občanů nedokáže pomocí prezidentských voleb pěti koalici pomoct k totální diktatuře. Jsme v začarovaném kruhu. Předchozí příspěvek zmínil konflikt mezi moderátory České televize. Tak to trochu rozšišme. Mám před sebou humoristický server seznam zprávy. Tam píšou, že hlídací pes informoval o tom, že moderátor reportérů České televize Marek Volner byl stažen z obrazovky do doby, než televize prošetří podnět týkající se údajného bossingu a sexuálního obtěžování, který na dramaturga podala jeho kolegyně Nora Friedrichová. Podle informací i dnes CZ, nyní vedení televize přistál na stole podnět i na samotnou moderátorku 168 hodin Friedrichovou, taktéž pro bossing. Přijetí podnětu redakci potvrdila i mluvčí české televize Karolína Brinková. Ta řekla, dostali jsme podnět upozorňující na chování Nory Fridichové vůči podřízeným. Standardně, tak jako v každém jiném podobném případě, jej vyhodnocujeme a řešíme postup, jak se mu budeme věnovat. A doplnila, že je zatím předčasné řešit případné stažení Fridichové z obrazovek po vzoru Volnera. Protože podnět teprve vyhodnocují. Za tímto podáním stojí sám Volner, který svůj krok vysvětluje tím, že první impuls vzešel právě od Friedrichové. Daný krok potvrdil i sám Volner, podle kterého jde o nesmyslný konkurenční boj dvou kolegů a bývalých kamarádů. Podal jsem na ní podnět poté, co ona podala podnět na mě. Byla to reakce na to, že mě nechala prověřovat komisí, ačkoliv spolu máme 20 letý vztah, u kterého člověk předpokládá, že vás dotyčná zná. Zvlášť, když jsme byli dobří kamarádi a dokázali jsme spolu sdílet dobré i zlé a v těžkých časech se mi moc podržel, sdělil redakci. Uvedl, že je pro ně její čin pod pásou ránou, a po konzultaci s bývalými kolegy Friedrichové se rozhodl reagovat stejně. Že by bylo něco schnilého v království televizním? Maně si vzpomínám, jak tehdejší opozice společně s jistými médií historicky křičela, že nově dovolená řada české televize rozloží zpravodajství. A uplynuli tři roky, v radě už má většinu pěti demolice a ono se to rozkládá tak nějak samo. Revoluce hod zase požrala své děti. Pokrok je prostě nezastavitelný a kola revoluce se melou i ty, jež je sami aktivně pomáhali roztáčet. A to je na tom, v tomto případě to krásné, nádherné. Abychom se dozvěděli něco blížšího, kdo koho nutil mňoukat, budeme muset s napětím čekat na to, až budou nastavovat zrcadlo, nebo jak to okomentuje záruba. Ale že zrovna tihle dva, takový kovaní sluníčkáři, že by nějaké erupce v jejich slunci? Škoda, že to neřeší transparentně. Mohli by si prostě dát v české televizi v přímém přenosu vzájemně pár facek a pak z ČT dočista, dočista skočit po hlavě do studnice zapomnění. Věřím, že by to byl po dlouhé době pořád, který by ve své sledovanosti překonal všechnu myslitelnou sledovanost. A což teprve, jak krásný by byl koláč sledovanosti. A počkejte tu show, až praskne to, kdo v neděli v otázkách poplácal pozadku Vendumoravce. Nějak jsem si přitom vzpomněl na troškovou trilogii o senu a slunci a tak dále. Už se berou, už se berou. Já to říkala ze začátku, že A to je pro dnešek už úplně všechno. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do čtvrtka loučí ovšem dálý bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.